Drazí a milí přátelé, dovolte mi, abych vás seznámila s novinkou, kterou nyní budete moct potkávat na svých mobilních telefonech. Je to nový způsob komunikace Minuty MT, kdy již existující projekt se nám rozšiřuje o možnost komunikace právě s vámi, mladými onkology, kdy i Česká onkologická společnost jako jeden z hlavních cílů a hlavních komunikátorů by měla ráda právě vás mladé, protože si myslíme, že právě vy jste ti, kteří by měli určovat, jak by se měla česká onkologie vyvíjet a jakou by měla mít koncepci. Ty Minuty MT vás budou seznamovat s novými projekty, s novými akcemi, které bude pořádat Česká onkologická společnost, ale nejen ta, ale i spolupracující odborné společnosti, co se vůbec děje v české onkologii, co nového nám přináší zřizovatel, plátci, co je nového ve Státním úřadu pro kontrolu léčiv a podobně. To, co je teď asi velmi nové, je, že proběhla reakreditace KOCů. Máme zase znovu, bude ustanovena síť, která se bude hodně, hodně podobat té, která byla, ale samozřejmě je na nás, jak dál budeme tu koncepci a rozvoj KOCů podporovat, jak budeme ji kultivovat, jak budeme dál spolupracovat s regionálními pracovišti, hlavně s cílem, aby co nejvíce pacientů v České republice se dostalo k té péči a k té nákladné terapii, která není jenom farmako, ale je to i léčba radiační, operační, aby se jí dostali v co nejlepší kvalitě. První projekt, který je teď asi nejdříve, jsou Brněnské onkologické dny, kde bude opět pokračovat program kontinuálního vzdělávání mladých onkologů, zase to bude na téma komunikace, sdělování diagnózy, sdělování ukončení léčby. Byl o tento problém velký zájem, proběhly i krajské semináře a v tom bude vlastně to kontinuální vzdělávání pokračovat i nadále. No a v rámci tohoto projektu se také seznámíte se všemi komplexními onkologickými centry, představí se vám, něco vám o sobě povědí třeba na co se specializují, co je do budoucna zajímá, jakou chtějí rozvinout spolupráci s ostatními a podobně. Takže věřím, že ten nový projekt a ta možnost nové komunikace bude pro vás přínosná, i bude vám blízká, je to moderní médium, a že jej budete velmi intenzivně využívat.